Zdeněk Stromšík dokonal zlatý hattrick a opět se stal mistrem České republiky na 60. Jaká byla ta letošní? Byla taková nejzáhadnější, protože běžím vlastně po zranění vlastně od Czech Indoor Gala, kde jsem nemohl vyběhnout, jsem nebyl v tretrách, byl jako velký otazník, jak bezpečné je vůbec běžet vzhledem ke štafetám na Bahamách, ale vyhodnotil jsem to, myslím, správně a ten čas je v těch podmínkách úžasný. Nečekal jsem to takhle rychle. Je to season best, tak čím to, že si to tak nakonec sedlo? Já mám většinou ty mistrovství republiky, tu formu mám vždycky načasovanou tak, aby vygradovala. Je to domácí, přijdou se podívat známí kamarádi, tak mě to trošku hecne víc. A hlavně jsem 14 dní a možná díl trošku jako jenom odpočíval, no, takže jsem si odpočal a je to dobrý. Nakopla vás třeba i Karolína Maňasová, když jste viděl ten její čas, ten národní rekord? Jo, tak já jsem to Karolíně jako velmi, velmi přál a šel jsem jí pogratulovat vlastně hned, jak doběhla, je to úžasný výkon a myslím si, že ten ostrý limit si zaslouží. Celkově nemrzí trošku, že to bylo setinu od rekordu šampionátu a dvě setiny od limitu pro Glasgow? Jo, já se nechci úplně jako rouhat, ale myslím si, že kdybych mohl do toho dát úplně všechno, tak ten limit tam je. Nicméně zdraví je přednější, takže radši jsem tam ty procenta dvě nechal, abych mohl závodit v létě na štafetách. Vlastně odlétáme na Bahamy na mistrovství světa, které je už v květnu, takže jakékoliv zranění by bylo teď obrovskou komplikací a to klukům nemůžu udělat. Děkuju moc, gratuluju. Děkuju.